Hej, zdraví vás Cvolton u co nového v Minecraftu 1.8. Nebo jak já říkám, co nového v 1.8, tak. Že tady si máte vybrat část videa vlastně, kde každá videjnej den, to tam vidíte, to tam máte napsaný. Takže třeba když si můžete nasleknout vlajky, co vyjde v pondělí a tak dále. A vlastně potom, a máte tam ještě i datum, prostě vy to vidíte před sebou, tak že si vyberte tu část. Omlouvám se, jestli mám ozvěnu, ale jsem teď už, ale jsem tady teď bez tučňáka v pokoji, takže nikdo nedělá kravál za mnou. No tak to je všechno, teď už tady nechávám nechám hrát muziku, takže si koukejte vybrat tu část. Takže zatím goodbye všichni.